Dneska jsem si teda pro vás připravil takovou letní jako takový lehký twist letní grilovačky, kterou můžete udělat jak venku na grilu, tak doma na sporáku, což je takovej indoorový grill vlastně. Hodně zjednodušeně po Honzovo vtipu přeneseně řečeno. Dneska to budou teda taco burgery. Uděláme si do nich domácí barbecue omáčku. To si myslím, že je super. Na naučení. Můžete si ho pak uskladnit, můžete ho použít příště. K tomu si uděláme česnekový dip. Ten je skvělý k těm bramborům. A taky si uděláme tu koriandrovou salzu. Ta koriandrová salza tu pak můžete použít buď na jiný grilování, nebo se hodí třeba i k indickým jídlům. Třeba ke curry taky by šla. A nebo pak jako k burgerům. Tak jo, je to dobrý takový tapas, je to taky dobrý k tortilla chipsům, k tomu guacamole. Takže si myslím, že ten dnešní recept je dost jako zajímavý, rozmanitý, není až tak složitý, ale na ten time management, na to přemýšlení, to může být trošku náročný, proto se budu snažit jet i na základě feedbacku jet pomalejš a nechat vám vlastně ten čas. Tak to už je dneska všechno a jak já vždycky říkám, vaření nevzniká mluveným slovem, ale akcí, tak jdeme na to. Tak jo, šup, vítejte opět v kuchyni. Jak se dneska cítíte? Cítíte nadšení do vaření? Jak vám to šlo minule? Děkuju moc za ty nasdílené fotky, moc nám to pomůže a my to budeme sdílet dál. Dneska si teda uděláme ty taco burgery. Jo, čím začneme? Otevřeme si pivo. Doufám, že jako všichni, kdo to prominou, můžete si taky otevřít ten jablečný džus a na zdraví. Je to taková jako grilovačka, takže si to pojďme užít a prostě dáme si tam ten burgeríček. Dáme si k tomu to pivečko a prostě si to společně takhle jako užijem. Kdo nemá pivo, má mož, tak já vám přiju na zdraví a jdem na to. Tak jo, čím teda začneme? Jak už je možná zvykem, zapnem troubu. Takže, přátelé, troubu na 200 stupňů. Pokud tam máte plech, tak jak už víte, plech vyndejte, protože nechcete, aby ten plech byl rozpálený a vy jste se pak o něho třeba spálili, jo, když ho tam zapomenete a vyndáte ho až potom, tak se spálíte, když se spálíte, tak vás to bude pálit, když vás to bude pálit, tak co? Nebudete mít radost z vaření a za druhé, budete spálený. Ani jedno z toho není dobrý. Tak, máme teda troubu, jo, sviští to, super. A jako úplně druhý, protože první už jsme udělali, tak jako úplně druhý si můžete rozpálit ten grill, který je vlastně naše varná deska nebo sporák taky, tak tam dejte ten hrnec, rozpálte pod ním oheň, já rozpálím indukci, tak co? Tak. Rozpalujeme teda si ten hrnec a vezmeme plechovku rajčat. Jo, těch 400 gramů. A taky tak. A do toho hrnce dáme trošku oleje. Jo, nalijeme tam trošku oleje, protože tam je prostě potřeba. Tak. A dáme tam ty rajčata. Tu plechovku těch rajčat. A taky tam dáme ten protlak. Jo, takže vyklopte do toho tu plechovku těch krájených rajčat a těch 30 gramů toho protlaku. Těch 30 gramů je tak jako jedna polévková lžíce, jedna čajová lžíce.
se tam přidá ta Worcesterova omáčka, 2 lžíce Worcesterové omáčky. Kdo má veganskou verzi, tak tam přidá sojovou omáčku. A pak se tam přidá ten jablečný ocet. Taky 2 lžíce. No a ten třtinový cukr. Jo, toho třtinového cukru je tam zhruba 80 gramů. Já tady mám zase tu chytrou lžíci. Je to fakt vlastně super. Možná máte váhu. 80 gramů cukru. Je to, řekl bych, tak jako 6 až 7 polívkových lžic. A dobře, to teďka. Teď to jenom tak jako lehce zamíchat. A necháme to normálně povařit. Bude se to vařit takových jako 20-30 minut určitě. Jo, takže jestli máte pokličku, tak můžete normálně na to položit pokličku. Mělo by to vlastně pobublávat celou dobu. Tak, super. Teďka si lehce orestujeme slaninu. Takže vemte do ruky tu slaninu a nakrájíme ji na kostičky. Takový jako středně velký kostičky, bych řekl. Středně velký, možná jako středně malý spíš. Takový akorát. Takže ji normálně rozřízněte, máte asi tu krychli na takový jako středně velký kostičky. Já vám to asi ukážu radši. Kdo neví, jak vypadá středně velký kostičky, tak se podívejte když tak teďka na kameru. Teda na kameru, co to kecám, na obrazovku. Středně velký kostičky. Jo, zhruba takhle. A můžeme si rozpálit druhou pánev. Tu střední pánev takovou. A kdo má sádlo, tak na tu pánev může dát to sádlo. Kdo nemá sádlo, tak tam normálně dejte ten řepkový olej, tak jako 1 čajovou lžíci, bych řekl. Čajovou lžičku na tu pánev a rozpalovat. Jo, mrkněte se pak na ty rajčata, mělo by to pobublávat. Na tu barbecue omáčku mělo by to tak jako pořád pobublávat. Jo, takže slanina je na kostičky, rozpalujeme pánev, na který je buď sádlo, anebo ten řepkový olej. Já používám rád jako sádlo na masové věci. Používám fakt rád sádlo, protože přijde mi, že to tomu vlastně jako dodává fakt lepší chuť. A zároveň sádlo má kouřový bod. Vysoký kouřový bod vlastně má taky sádlo.
což potřebujete, aby tam nevznikaly právě ty škodlivé látky v rámci připalovaných tuků. Tu pánvičku nechcete rozpálit úplně ji rozfedrovat, protože ta slanina by se mohla připálit. My ji spíš chceme jako tak vypotit. Takže řekl bych, že to tak jako na polovic to tady mám. Jo. Zase můžete zkusit tím, že tam pokapete trošku vody, jakmile se to začne bublat, že ta voda začne prskat, tak ta panvička je ready. V té době tam můžete dát tu slaninu a stáhnout ten plamen na polovinu. Jo, aby se ta slanina, prostě aby to neprskalo, aby to jako se nesmažilo, ale aby se to tak jako, já nevím, jak to říct, jako nějaký odborný výraz pro to nemám. Aby to tak jako trošku, aby prostě bylo vidět, že se to jako smaží, ale neděláte řízky prostě. Nesmažíte řízky. Takže takový jako lehký pobublávání. Jo, lehký pobublávání té slaniny. Tak by to mělo vypadat. Super, mě to tak jako lehce pobublává. Tak a jestli vám to teda lehce pobublává, tak super. A můžeme vzít do ruky česnek. Teďka si ty 3 česneky, vlastně vemte do ruky všechny ty 3 česneky. A oloupneme si je, předpřipravíme si je. Takže si jenom je oloupejte a taky někde po ruce máte tu misku na odpad, tu, kterou vždycky připomínám. Tak rovnou pak do ní šupněte ten odpad z toho česneku. Jo, ať se nám to neválí po té pracovní ploše. A ten česnek si zatím dejte stranou do nějaký jako malý misky boční. Tak, já už mám rozpálenou troubu, nevím jak vy, ale teďka jdem na ty brambory teda. Takže plech, pečící papír, dám pečící papír na ten plech a můžu si umýt brambory. Jo, já mám zase tady tyhle ty luxusní malinký brambory. Ty jsou jak, řekl bych, takový pingpongový míčky, golfový míčky, možná trošku větší. Něco mezi golfovým míčkem a tenisákem. Ty jsou za mě úplně super a teďka jsou právě jako dostupný v obchodech. Takže si je opláchněte. Pokud máte větší brambory, tak je opláchněte a rozpůlte je, ať se vám rychleji uvaří. A normálně je namarinujte do olivového oleje. Jo, takže v té misce dám olivový olej a takhle trošku v tom jako namarinuju. A můžu je přendat na plech. A jestli máte rozpálenou troubu, tak rovnou s nimi do trouby. Jo, máte? Super. Tak, trošku pošolikejte tu slaninu. Jo, zase, mělo by se to vypejkat, ne připejkat. A podívejte se na ty rajčata. Jo, měly by pobublávat hezky, měla by z toho jít pára, měly by se odpařovat. Jo, já to tady mám na 50%, ty rajčata.
A slanina hezky by se měla taky. Měla by to trošku jako prskat. Jestli máte pokličku, já zrovna nemám, tak dejte klidně pokličku na to. A slaninu jedu tak na 55% toho, co ten sporák dokáže. Tak, vemte do ruky cibuli, napřed červenou, potom bílou. Jak to uděláte obráceně, tak to bude velký špatný. Dobře, to byl vtip. Začněte jakou chcete a oloupem ju, jo? Oloupat cibuli. A nechejte tam zase, ten spodní stopek tam nechejte. Když by vám cibule nešla loupat, protože někdy se to děje, tak já vám u té další, až tady tu oloupu, tak vám ukážu takový triček. Takže jo, nemusíte spěchat, já počkám. Kdo se chce podívat, tak se mrkněte na obrazovku. Normálně tady je ten spodní štopek, takže ten vrchní normálně zakrojím. A pak tu cibuli takhle trošku jako zmáčknu. Trošku jako do ní dám vlastní váhu a díky tomu mi pak bude daleko líp oloupat. Ale nechcete je úplně jako rozbít vlastně. Jo, spíš tak jako lehce naprasknout, jakoby. A ta cibule jde pak daleko líp oloupat. To takový malý triček, jak na cibuli. A nechávám tam ten spodní stopek. A zase tu šlupku odhazujte už do té předpřipravené nádoby na ty šlupky. Ať nemáte čurbes. Tak a krajní cibule zase rozpulím ju od právě ty odkrojené vrchní části, ji rozpulím dolů po ten stopek a nakrájím ju. Budeme jednu tu půlku nakrájím normálně na plátky. Normálně na plátky. A tu druhou půlku na kostičky. Jo, zase, já vám ukážu, pro ty, kdo tady třeba nebyli minulé, tak vám ukážu, jak ty kostičky se krájí. Jako, takže se podívejte když tak na kameru. Když tady by to ujelo. Jo, tady je ta stopka, tady je ta odřezlá část a já to vlastně jako krájím k té stopce. Takhle, takhle, takhle. Tím pádem to pak mám takhle vlastně otevřený. Takhle tak otevřený a pak už to jen nakrájím tímhle způsobem, mám kostičky. Takže jednu tu půlku té červené cibule. Já jsem to asi neřekl. Tak ty červené cibule, jednu půlku té červené cibule nakrájím na plátky, tu druhou na kostičky. Jo, ty kostičky jako spíš menší než větší. Tak ty kostičky si nechte na prkénku. To mě tady bombarduje slanina. A ty plátky můžete dát do předpřipravené mističky, nějaké další. Nemíchejte to s tím česnekem. A vezmete si do ruky tu bílou cibuli a tu nakrájíme čistě na plátky. Tak, 3/4 ty bílé cibule smíchejte s tou červenou cibulí. Jo, s těma plátkama. Mícháme plátky dohromady. 3/4 ty bílé cibule smíchejte s tou červenou cibulí. A tu čtvrtku přihoďte k tomu hrnci, k těm rajčatům. A jo, k těm rajčatům zase trošku pomíchat tu slaninu, ať se nepřipaluje. Jo, trošku pomazlík. A jeden ten stroužek česneku vemte do ruky. List na česnek. A prolisujte ho do těch rajčat, do té barbecue omáčky. Tak prolisujte jeden ten česnek.
trošku zamíchejte, ať se to tam zase spojí. Jo, zamíchejte i to dno, ať se to nepřipaluje nějak. Tak já už tu slaninu mám. Poznáte tu slaninu tak, že fakt jako ze všech stran je skaramelizovaná. Jo, je to jako karamelový, no. Tu karamelizaci poznáte vlastně, že to je víc hnědý, je to jako víc zhnědlý. Takže já už to mám. Tím pádem si to dám tu slaninu si dám do další mističky. Ale zkuste to udělat tak, že jestliže tam máte výpek, tak ten výpek tam zkuste nechat na ty pánvy. Jo, a pánev vraťte zpátky na ten sporák. Tak ochutnejte slaninu. Napijte se piva. Luxusní kombo. Tak máme zpátky tu pánev na té plotně a dáme na ní ten mix té cibule. Ty cibule bílý a ty cibule červený. Jo, na ten výpek z té slaniny to dejte. A jelikož už tam ta slanina není, tak můžete trošku to zesílit. Jo, třeba já to dávám na 3/4 teďka. Tak jestli máte po ruce utěrku, nebo papírovou utěrku, tak můžete, já si potřebuji trošku ten sporák uklidit, takže trošku ho otřít od té slaniny, protože je hodně zaprskaný. A jestli máte třeba i na pracovním místě, jestli máte někdy nějaký prskance nebo nějaký zbytky, něco, tak si to taky uklidte. A mrkněte se, co dělá ta rajčatová omáčka, neboli ta barbecue omáčka. A trošku pomíchejte zase, ať se nepřipaluje. Mrkněte na to, co se s ní děje, měla by se furt vařit. Tak jo, super. Tak teďka si uděláme, dělá se nám ta cibule, tu si jenom kontrolujte, občas s ní zamíchejte. A my si teďka uděláme jednu z těch, nebo jednu vlastně, ona je jenom jedna. Takže si uděláme ten česnekový dipíček. Ten česnekový dip je fakt jako luxusní, můžete ho vlastně použít. Jako k těm bramborům je asi nejvíc top, ale rozhodně najdete si myslím i jako jiný použití, jiný využití. Tak, budeme potřebovat jednu teda misku, menší, a lžíci, polívkovou lžíci. Do té misky vemte rikotu a zhruba jednu jako vrchovatou polívkovou lžíci té rikoty. Majonézu a zase jednu pořádně jako vrchovatou lžíci ty majonézy, olivový olej, řekl bych jednu polívkovou lžíci olivového oleje, 2 špetky soli a pepř. Toho pepře jako ani ne špetka, no, je to tak jako s pepřem opatrně, pepř už nevezmete zpátky. Tak trošku pošulichám tu cibuli, já jsem vzal pánev do ruky a trošku jsem to prohodil. Aby zase se jako spojila s tím tukem, aby se otočila. Tak a zpátky k majonéze. Česnek, do ruky česnek
a rys na česnek. Jestli v tom rysu na česnek máte ten zbytek toho česneku, tak ho vyšupněte, protože on se pak ucpává. A prorysuju do toho jeden česnek. A pořádně to zamíchám. To asi už nikoho nepřekvapí, že je potřeba chutě spojit. Ten nositel ty chutí je v tom jednak ten tuk. Tuk je prostě nositel chuti. Jo, takže ať už ta rikota nebo ta majonéza a hlavně i ten olivový olej. Olivový olej doporučuji kupovat kvalitní, jako třeba z Řecka jsou super olivový oleje. Tak můžete ochutnat. Hele, ochutnává se jako, když se podíváte na obrazovku, jestli ji máte někde u sebe, tak ochutnává se v kuchyních, v gastroprovozech se běžně ochutnává tak, že si takhle namažete trošku na zápěstí a volíznete. Já to mám taky hodně rikotový, takže já tam přidám ještě trošku majonézy. Mělo by to být jako víc majonézový než rikotový. A mám to málo štíplavý, takže tam dám ještě trošku toho pepře. Tak. Jo, geniální. No a ještě možná trošku oliváče. Hele, já tam ještě mám trošku oliváče. Ještě tak jako jednu polívkovou lžíci oliváče do toho dám. Jo, mělo by to být jako výrazně česnekový a trošku štiplavý na jazyku. A mělo by to být víc jako majonézový, než právě rikotový. Ta rikota je sýr, takže mělo by to být víc majonézový, než jako sýrový. Jo. Tak, zpátky k cibuli. Mně už začíná chytat to karamelizování, to znamená, že začíná hnědnout. To chcem. A podívám se ještě na tu barbecue omáčku. Jo, tam se vypařuje postupně voda. To chcem. Ta omáčka se zahušťuje. Ale můžete možná cítit. Jo, jde tam hodně cítit ta worcesterová omáčka. Nebo ta sojovka, protože worcesterová omáčka má ančovičky. Což jsou malý ryby, jestli se nepletu vlastně, já nevím. Kdybych se pletl, tak mi prosím vás napište. Že se třeba pletu. Tak, jak vypadá ta vaše cibule? Jestli už vám karamelizuje, tak super. Jestli vám nekaramelizuje, tak zvyšte oheň. Jo, měla by trošku karamelizovat. Tak. Super, takže mě ještě jakoby lehce mě karamelizuje. Takže já trošku zvýším oheň. Pojďme zvýšit oheň na ty cibuli. Komu už by karamelizovala, tak tam nasype zhruba dvě polívkové lžíce třtinového cukru. Mě už to hezky karamelizuje, takže já jdu na to. 2 polívkové lžíce, já vám i řeknu, kolik je to tady na gramy, s naší chytrou lžící. Jo, by the way, ta chytrá lžíce, to koupíte normálně v Tesco mě třeba. A je to za mě je to fakt super, jako. Tak 20 gramů tam dávám. 20 gramů cukru třtinového. A zamíchám to. Jo, zamíchám. A vypnu ten sporák už teďka. Už teďka vypínám sporák s tou cibulí. A míchám, že ono to začne karamelizovat. Takže je potřeba míchat, aby se to nepřipalovalo. A ten karamel, aby se nepřipálil prostě. Takže to míchám, jedu. A přichází nějaký zákazník.
máme skaramelizovanou cibuli. Poznáte to tak, že vlastně ten cukr skaramelizoval, že se tak jako roztekl vlastně, což je to, co chcete. A už to normálně odložte z toho ohně, ať už to na tom ohni dál není. Jestli máte volnou misku ještě někde, jakože já nemám, ale potřeboval bych. Tak si to odložte do misky. Ať už jako se to dál nepřipaluje a my zároveň budeme vlastně používat tu pánev. Nebo já teda. Já budu dál používat tu pánev. Tak. Nechme na chvilku být. Pojďme se podívat na ty rajčata. Zamíchat. Jo, ať se nám to fakt nepřipaluje. Dokud se to odpařuje, tak super. Kdyby se nám to připálovalo, tak trošku to stlumte. A vezmeme si velkou mísu. Já si vezmu tu, kde jsem posledně marinoval ty brambory. A ty 2 rajčata, co máte k dispozici, připravený. Normálně je rozkrojte vejpůl a lžičkou vydlapte ty zrníčka. Ty tam nechceme mít prostě v tomhle tom receptu zrovna. Takže kdo byste byl velký jako šetřílek, tak si to vydlapte někam, kde to můžete později použít. Můžete to pak třeba použít do nějaký omáčky, jo? Nebo jako někam jinam. My budeme tady na ten recept potřebovat primárně to masíčko z toho rajčete. Tak, zákazník již odešel a jsme tady opět sami, jenom se sympatickou paní majitelkou, která nás tady nechává takhle vařit, neskutečný. Jo, lidská dobrota nevymizela z tohoto světa. Tak, teďka odkrojte z těch rajčat ty zelené štopky, protože kdybyste je tam nechali a pak to někomu naservírovali a on tam našel ty zelené štopky, tak víte, co vám řekne? Řekne vám, že jste si s tím nedali do záležet. A to vy přece nechcete, protože ta mistrovská kuchyň vlastně, já si myslím, že ona je o těch detailech. Tak a teďka to rajče nakrájíte na malý kostičky. Jo, normálně napřed na takový asi jako půlměsíčky a ty půlměsíčky pak na malý kostičky. Takový jako fakt jako malý, ale prostě zase jako žádný sraní s tím, jo, úplně. Takže jako malý, ale ne, se s tím pipláte půl hodiny. Takže já to půlku rozkrojím zhruba na jako 6 plátků, měsíčků a ty pak dám k sobě takovou tou kolíbkovou technikou, kterou můžete dělat, jenom že máte dobrý nůž, si myslím. Tak to normálně nakrájíte na kostičky. Tak, já už to mám hotový. Teďka. Už jdeme jako vlastně do finále, jo. Což je zajímavý. Já na tom prkínku mám teda teďka nakrájeny ty rajčata a mám tam i tu cibuli na kostičky, protože jsem říkal, že ho máte nechat na prkínku. Takže doufám, že ho tam máte. Cibuli na kostičky i s těma rajčatama dám do té mísy, kde jsem předtím marinoval ty brambory, takže tam zůstalo trošku oliváče. A pojďte se podívat zase na ty rajčata, protože už to bude půl hoďka a my nechceme, aby se nám to jako připalovalo, takže zase zamíchat, podívat se na to. Jo, ta voda tam ubývá, takže to houstne, to chceme. A teďka si to prkínko utřete do sucha, utěrkou, do sucha. A vezmeme do ruky koriandr. Já tady mám tenhle luxusní v tomhle kelímku. Pokud už máte tu rajčatovou omáčku, jakože už se vám to fakt jako připaluje, že? Tak už to vypněte. Tak ten koriandr nakrájím takhle na menší částečky, šupnu ho k těm rajčatům a k té cibuli. Vezmu si tu limetku, rozpůlím ji vejpůl a odšťavním si ju na tom lisu na citrusy.
a přeliju do salsy. Nakonec tu salsu ještě trošku osolíme, lehce, jo? Žádný velký parády, aby to nebylo slaný jak cip. A trošku toho pepře. A trošku toho chili. Chili flakes. Jo, ty vločky. Chili vločky. A je to, máme hotovou salsu. Ještě ho prosím nás trošku promíchejte, jo, abych zase jako nebylo to úplně špatný, tak ho ještě trošku promíchejte a aby nekecal, tak tam dejte i trošku olivového oleje, zase jako jednu lžíci polívkovou. Proč? Protože olivový olej je jedna z nejzdravějších potravin na této planetě. Já ho piju normálně po panácích, 2krát denně. Kvalitní olivový olej z Kréty máme. A je to jo, hele, máme super salsu. Tak, brambory super, brambory jedou. Pojďme na tu barbecue omáčku, na tu rajčatovou. Protože já si myslím, že už to jako, mělo by to být takový hustý jako dobrý kečup. Možná jako konzistence trošku jako blíž k tomu rajčatovému protlaku. Jo. Tak. Do té barbecue omáčky teďka přijde to chili. To je chili paprička. Já nevím, no, kolik tohle jako je, prostě já to zvážím. A si máte k dispozici váhu, tak se to můžete taky zvážit. Je to 5 gramů. Já nevím, no, kolik jako je 5 gramů. 5 takovýhle kousíčků prostě. A taky přihodit to do té barbecue omáčky. Kdybyste někdo jako hodně chtěli, tak to chili můžete ještě dát, já to tam dám, můžete dát do té salsy. Jo, tu chili papričku, jalapeňos, nebo chili papričku, jakou máte, záleží. Tak zase na malý kousíčky. Já mám jako, nemám úplně jako extra rád chili, ale prostě do té salsy si myslím, že to bude super. Takže já to ještě nakrájím na malý kostičky a dám to do té salsy. Hele, pracujeme s chili, jo? Ne, že si teďka budete sahat, nevím, na intimní místa, nebo se škrábat pod paží, anebo si šáhnete do oka. To vám garantuju, že se z toho nechci být sprostej. A kdo už to udělal, tak ví, o čem mluvím právě teď. Tak, hele, kdo byste ještě neměl tu barbecue omáčku, kdo byste tu rajčatovou omáčku, prostě ty rajčata, ještě neměl jako v takovým protlakovým, jako protlak, hustý jako protlak, tak si to ještě zesilte a možná sundejte to pokličku, ať se vám odpaří víc vody a bude to potřeba častěji žmíchat. Jo, a jakož už jdem teda do toho finále, tak potřebujeme zase rozpálit tu pánev. Já použiju úplně tu stejnou pánev, jakou jsem karamelizoval tu cibuli, ale utřu si ji papírovým ubrouskem, protože jinak by tam zůstal ten cukr a připalovalo by se to. Tak. A co my můžeme udělat, tak je, že si vezmeme do ruky tortilu, vezmeme si do ruky zhruba 1/3 toho masa. Ne, co to kecám, 1/3, tyva, 1/6, teď máme 6 těch tortil, pardon. A takhle, hele, koukněte na obrazovku, jo, na obrazovku, a takhle to na to, jakože poňochnějte, pomasírujte, rozprostřete, naneste, namasírujte s láskou, jo, poděkujme tomu zvířeti, které takhle nám dalo to maso, taky přírodě, jo, celému tomu koloběhu vlastně, koloběhu života. Já věřím tomu, že všechno žije na úkor něčeho a je to takový krásný jako koloběh. Tak, opepříme a osolíme. Pepříme, osolíme a prosím vás na tu pánvičku. Hele, klidně jako ty soli se nebojte tam dát prostě trošku víc, no. A na tu pánvičku dáme olej. Takovou 1 čajovou lžíci, to stačí. Teďka to bude trošku už fičák, jo, protože tu worcesterovou, teda tu barbecue omáčku, tu už budeme mít hotovou.
Ale nebojte, já zpomalím. Takže rozehřívá se nám pánev. Jo, prostě ho pořádně rozpalte. Nasolte to tam. A já už mám tu barbecue máčku, už mám hotovou. Jo, já už to mám fakt jako protlak takovej. Ty jo, to čili tam teďka. No tak to mě fakt šlehlo do obličeje. Takže nebudeme se stresovat. Normálně to nechte přiklopený a jenom to odstavte z plotny. Vypněte plotnu, odstavte to z plotny. Je to hotový. A jedeme, teďka se teda rozpaluje ta pánev s tím na to masíčko. Já už to mám tady rozpálený, takže tam tou stranou toho masa, tou stranou, kde je to maso, tak to dejte na tu pánev. A vemte do ruky cheddar. Rozbalte cheddar. Vemte do ruky ledový salát. Hele, já tady mám takové jako z domu. A salát nakrájte na takové jako plátky, tenký plátky. Množství tak akorát, no. Když tak dokrájíte. Tak, já si to nechávám na prkinku a vezmu do ruky další tortilu a dám další 1/6 masa. Jo, zase rozprostřu, to už znáte. Trošku jako, nemusí to být úplně až jako k okraji, úplně k okraji. Nechte si normálně třeba 0,5 centimetru od okraje. Tak umyju si ruce a osolím, opepřím. Tak a nyní už to masíčko. To je rychlovka. Masíčko bude hotový, takže tu tortilu otočíme. Nebo možná ještě chvilku, klidně možná bych to tam ještě asi nechal. Ještě chvilku nechme. Jede mi to teďka, ta pánvička mi teďka jede na takových 65%. Tak mrkněte na brambory. Můžete otevřít troubu, vydáme ty brambory ven, posolíme je. Já jako myslím, že už jsou vlastně. Záleží prostě vždycky na troubě, no, trošku, jako jak je dobrá ta trouba. A tady v tom kuchyňském studiu mají jako fakt luxusní prostě tyhle ty věci. Takže já myslím, že už to je. No já už to mám. Tak já už, hele, už ty brambory mám. Tak já jsem jenom jako rozbil vidličkou a vidím, že to puklo ten brambor, což je přesně to, co chcem. Takže já už to nechám venku. Pokud byste to neměli, tak je poselte a ještě je tam hoďte. Tak to masíčko je hotový, takže si vezmu špachtličku do ruky a musím to takhle podebrat ze spod a otočit. Tak. A ještě nechám bejt trošku a dám na to cheddar, plátek cheddaru. Tak a nechám ten cheddar na tom hezky rozpíct. Připravte si někde blíž k té pánvičce, tak si připravte tu karamelizovanou cibuli, slaninu a ten ledový salát. A taky si připravte jeden talíř na servírování.
Jo, ten cheddar se nám tam za chvilku rozpustí. Tak já si tady naberu tu salsu. Si naberu do... Jako lepší by byla malá mistička, ale já už zapomněl. Že si to tady naberu do hrnečku na kafíčko. Dáme si pivečko. No vidíte, já zapomněl na tu barbecue. Takže ten tyčový mixér a rozmixujeme tu barbecue omáčku. Vemte říci, trošku ochutnejte, jak vám chutná. Tyjo, výborná teda. Oh my goodness. Já ji trošku ještě dosolím. Je teďka hodně sladká mi přijde, takže ji trošku dosolím. A trošku tam ještě přidám toho jablečního octa. A trošku tam přidám ještě ty omáčky od Chesterový. Tak jako přidal jsem tam tak polívkovou říci tady těchto věcí, bych řekl. Zamíchám, ochutnám. Je to geniální, fakt jo, super, moc dobrý. Tak jo, na ten talířek, servírovací teda, tak přidám ty brambory. Já je takhle ještě rozbiju. Rozbiju ty brambory. Šups. Šups. Trošku je posolím. A vezmu to tacos, ty pánve, normálně vemte do ruky prostě tu pánev. Dejte tam, nevím, tak já to dám rukou prostě, no. Tu karamelizovanou cibuli. Jo, tak já nevím, no, zase 1/6 budeme. Prostě budete dělat vlastně. Já se vám udělal jednu tortillu, ještě pak uděláte tolik, kolik potřebujete pro sebe. A dáte tam tu cibuli, slaninu, jednu do pusy a pomocí té mehtličky, teda obracečky a sakryž ještě ten ledový salát, pardon. Jo, takže jsem tam dal cheddar, ten se roztekl, cibuli, slaninu, ten salát ledový a normálně to překropím na půl. Jo, ještě na té pánvi, normálně to překlopte na půl. Tak jak kdo chcete, tak si můžete dát dělat tu druhou tortilu, kterou máme připravenou. Normálně šuprout na tu pánev. Jo, zapomněl jsem tam dát tu barbecue omáčku. Takže kdo máte tu tortilu přehlou, hele, tak ještě tam prostě potřebujeme tam dát ještě tu barbecue omáčku. Takže já ji tam takhle dám pozdě, to nevadí. Další tortilu si pak uděláte ideálně tak, jak jako to má být. To znamená, udělám tortilu, dám tam to maso, okořením, dám ji na pánev. Až to bude hotový za ty 4-5 minutek, převrátím to, dám tam cheddar, nechám ho roztýt, až se rozteče, dám tam karamelizovanou cibuli, dám tam slaninu, dám tam barbecue omáčku a dám tam ten ledový salát. Na servírování pak mám teda tu salsu, mám ty brambory a k těm bramborům si dám takhle lžíci té majonézy. Tak já mám hotovo. Jdu vám to ukázat. Tak jo, co na to dneska zase říkáte? Myslím si, že je to jako luxus vlastně. Je to takový jako grilování doma. Zábavní jídlo, vtipný jídlo, můžete ho jíst rukama, můžete ho jíst příborem, trošku se u toho zapatlat. Podle mě u každého grilování by se měl člověk trošku zapatlat. A to je takový grilování. No, co bych vám k tomu řekl? Doufám, že jste to užili.
Budu moc zase rád, když mi ukážete, jak jste dopadli na vaši kameru. Budu moc rád, když to jídlo zase vyfotíte, nasdílíte ho na svůj Instagram, označíte tam Yamigos, klidně k tomu můžete říct, že děláte z Yamigos online školu vaření, jak se vám to povedlo, klidně tam dejte nějakou svou recenzi, upřímnou, já budu nejraději za upřímný recenze. A sejdeme se zase u dalšího vaření. Dejte si k tomuto pivo, po případě ten jablečný mošt. A přátelé, uvidíme se u dalšího vaření. Já už tady budu živě s váma, budeme mít další recept. Pro všechny, kdo jsou na Hero, tak ví, jaký recept bude zase příště. No a já se na vás těším u toho dalšího vaření. Mějte se nejlíp. Čau. Ahoj, jestli tě zaujal ten recept, jestli tě to bavilo, tak bych tě rád pozval do naší online školy vaření z Yamigos přes portál Hero. Jo, stačí tam zaregistrovat a už budeš mít k dispozici všechny informace. Živě vaříme každé úterý v 17:15. Pokud nestíháš živě, tak se neboj, protože vždycky máš k dispozici záznam. Každý měsíc jsou tam 4 nové recepty, ale najdeš tam i spoustu bonusů, jako slevu na náš e-shop, konzultace se mnou v rámci nutriční terapie, živá setkání, nutriční informace o potravinách a další spousty typů v rámci gastronomie. Tak se tam s tebou rád potkám. Zatím ahoj.